Ahoj, vítejte u nového videa. Vědci nedávno objevili jeskyni, jež byla utajena před očima světa po miliony let. To, co objevili uvnitř, všechny překvapilo. Můžete se sice ptát, co takováto prastará jeskyně může skrývat, ale mějte na paměti, že někdy může život vzkvétat na těch nejméně pravděpodobných místech. A nezastavujeme se jen u této jedné jeskyně. Pojďte s námi na dobrodružnou cestu, během níž odhalíme 10 neuvěřitelných objevů, které byly ukryty v jeskyních hlubinách. Číslo 10. Altamurský člověk. V hlubinách italské jeskyně byl učiněn pozoruhodný nález, který odhalil tajemství našich dávných příbuzných. Altamurský člověk, 170 000 let stará kostra, objevená v jeskyních Lamalunga v roce 1993. Tento mimořádný objev ohromil výzkumníky. Jednalo se o nejstarší část kostry neandrtálce, z níž bylo možné extrahovat DNA. Bohužel kvůli křehkému stavu lebky a jejímu uvěznění mezi stalaktity a stalagmity byla důkladná analýza náročná. Ostatky byly ponechány nedotčené, aby nedošlo k dalšímu poškození, ale to nebyl konec příběhu. Průlom přišel, když vědci dokázali získat DNA z jeho pravé lopatky. Tyto dávné molekuly nesou příslib odhalení podrobného obrazu životu neandrtálců, jaký jsme dosud neviděli. Altamurský člověk není obyčejnou fosílí. Ve skutečnosti jeden paleontolog zapojený do výzkumu tvrdí, že se jedná o nejúplnější nelidskou kostru, která byla kdy nalezena. Od hlavy k patě byly zachovány téměř všechny kostní části, což nám dává bezprecedentní vhled do minulosti. Číslo 9. Movilská jeskyně. Jeskyně, která byla izolována 5,5 milionu let, byla konečně zpřístupněna. Tato jeskyně je místem nebezpečného prostředí bez slunečního světla, naplněného toxickým vzduchem. Přesto je zde pozoruhodný ekosystém. Jeskyně byla poprvé objevena v roce 1986 pracovníky hledajícími místo pro výstavbu jaderné elektrárny. Hlubiny Movilské jeskyně odhalují prostředí, které na Zemi nenajdeme nikde jinde. Vzduch v jeskyni obsahuje méně než polovinu kyslíku, než kdekoliv jinde. Kromě toho je jeskyně po miliony let v úplné tmě, bez slunečního světla. Tak extrémní podmínky jeskyně přitahovaly pozornost biologů, kteří zkoumali tento fascinující ekosystém. V průzkumu provedeném v roce 1996 týmem biologů bylo identifikováno 48 druhů, z nichž 30 bylo unikátních pro Movilskou jeskyni. Obyvateli jeskyně jsou různé druhy pavouků, pseudoškorpionů, stonožek, pijavic, plžů a mnoho dalších. Organismy v jeskyni se přizpůsobily svému tmavému prostředí. To, co dělá Movilskou jeskyni ještě pozoruhodnější, je skutečnost, že představuje první pozemský ekosystém známý svým spoléháním na chemosyntetické bakterie. Zatímco většina ekosystémů na Zemi závisí na fotosyntéze k získání energie ze slunečního světla, bakterie v jeskyni získávají energii a uhlík prostřednictvím chemických reakcí, jako je oxidace sulfidu nebo amoniaku. Pokud organismy mohou vzniknout v těchto drsných podmínkách, kdo ví, kde jinde bychom mohli najít život na Zemi nebo dokonce ve sluneční soustavě? Číslo 8. Jeskyně se stalagmity. V jeskyni na jihu Francie se nachází starobylé kruhy z ohořelých stalagmitů, kterým je neuvěřitelných 175 000 let. Ukazuje se, že naši dávní příbuzní, neandrtálci, byli skvělými staviteli. Tato jeskyně obsahuje úchvatné detaily, které vás ohromí. Jeskyně se nachází na jihu Francie, kde archeologové našli přibližně 400 stalagmitů pečlivě naskládaných do dvou kruhových struktur. A to vše v ohromující hloubce 335 metrů. Jedna z těchto struktur měla perfektní kruh o průměru 2 metrů, zatímco druhá měla excentrický oválný tvar o šířce 5 metrů a délce 7 metrů. To, co je na tomto objevu skutečně ohromující, je, jak mění naše chápání neandrtálců. Dříve jsme si mysleli, že byli jen hrubými obyvateli jeskyní, ale tito dávní architekti byli mnohem sofistikovanější, než jsme se domnívali. Podle výzkumníků to nebyla práce jednoho člověka. Byla to kolektivní snaha, která vyžadovala společenskou organizaci a týmovou práci.
Číslo 7. Stará pečená zelenina. Kdo by si myslel, že 170 tisíc let stará pečená zelenina by nám mohla poskytnout fascinující pohled do stravy našich dávných předků? Hluboko v hraniční jeskyni v jižní Africe vědci narazili na spálené fragmenty zeleniny pohřbené ve vrstvách popela. A tato pečená zelenina je nejstarší, co kdy byla nalezena. Pravěcí lidé nejedli pouze maso z mamutů a šavlozubých tygrů. Skutečná paleo dieta zahrnovala zdravou dávku pečené zeleniny plné cenných sacharidů. Archeologové věří, že naši předkové měli vyváženou stravu, která kombinovala sacharidy a bílkoviny. Měli skutečný smysl pro kulinářskou rozmanitost. Ale jak tento starodávný poklad objevili? Nebylo to snadné. Výzkumný tým musel proset spálené zbytky a prohlížet je pod mikroskopem. Identifikace spálených částic jako oddenků z rodu Hypoxys trvala několik let věnovaným detektivní práci. Možná se ptáte, jak chutnají tyto oddenky Hypoxys. Mají chuť podobnou batátům, což jim dodává jedinečný nádech. Číslo 6. Nejstarší nalezené víno. Říká se, že víno se s věkem zlepšuje. Představte si, že narazíte na možná nejstarší nález vína. Výzkumníci nalezli něco naprosto nečekaného v úchvatné jeskyni na Sicílii. Našli důkaz, že výroba vína probíhala v Itálii před více než 6000 lety. V rozporu s naším chápáním jeho starověkých kořenů. A co je na tom ještě lepší, objevili nejen stopu vinné révy, ale skutečné zbytky vína. Vědci měli štěstí, když našli 5 organických vzorků vína v terakotových nádobách z doby měděné. Tyto nádoby byly po staletí ponechány ve vápencové jeskyni na jihozápadním pobřeží Sicílie. Objevili přítomnost kyseliny vinné a sůl, nazývanou krémem z vinného kamene. Tyto prvky jsou klíčovými složkami nalezenými v hroznech během vinařského procesu. Byl to svatý grál důkazů potvrzujících, že tyto nádoby byly bez pochyby používány k uskladnění vína. Číslo 5. Chauvetova jeskyně. Sada stop nalezených v jeskyni ve Francii vypráví fascinující příběh o původu lidského vztahu k psům. Tyto stopy, staré 26 000 let, naznačují, že naše vazba na psy by mohla skutečně předcházet poslední době ledové. Ukazuje se, že tradiční přesvědčení, že psi byli domestikováni přibližně před 15 000 lety, by nemusela být pravda. Stopy byly nalezeny vedle sebe, což naznačuje, že dítě a vlk nebo pes se společně procházeli jeskyní. Tyto stopy byly objeveny již v roce 1994 Jeanem Marie Chauvetem, po kterém je jeskyně pojmenována. Číslo 4. Vyřezaný pták. V roce 2003 byl objeven malý vyřezaný pták v hlubinách jeskyně Holfels v Německu. Ale nejednalo se o běžně vyřezaného ptáka. Jedná se o kousek starý více než 30 000 let a byl vyřezán z mamutí slonoviny. Je to pravděpodobně nejstarší znázornění ptáka, jaké bylo kdy nalezeno. Toto umění je prastaré a pomohlo nám to pochopit víru našich prvních lidských předků. Tento jemně zpracovaný kousek nám nabízí vhled do světa šamanismu. Ptáci, zejména vodní ptáci, byli v šamanských praktikách vysoce ceněni jako symboly a toto malé vyřezávání je pevným důkazem podporujícím toto přesvědčení. Číslo 3. Průhlední hlemíždi. Skupina jeskyních badatelů a biologů objevila něco dosud nevídaného, když prozkoumávala tajemnou jeskyní soustavu Lukina Jama Trojama v Chorvatsku. Objevili zcela nový druh hlemíždě. Ale nebyly to běžní hlemíždi z vaší zahrady. Byly průhlední. Tito průhlední hlemíždi patřící do rodu Zospeum nazývají svým domovem temné hlubiny jeskyně a žijí v hloubce 1 kilometru pod povrchem. A možná tomu nebudete věřit, ale jsou zcela slepí, žijící v naprosté tmě. Ale objevení těchto hlemížďů nebylo snadné. Jeskyni, kterou tito badatelé a biologové prozkoumávali, není běžná. Je to jedna z nejhlubších jeskyní na světě, patřící mezi 20 nejhlubších. Je to místo, kde by člověk očekával objevení nějakých vzácných tvorů. A to se přesně stalo. Ale objevení těchto hlemížďů nebylo snadné. Když se tým vydal hlouběji do jeskyně a cestou sbíral vzorky zvířat, narazili na malého hlemíždě, jakého nikdy předtím neviděli. Nazvali ho Zospeum tolosum a vypadal naprosto mimořádně.
Tento hlemíšť se pyšnil krásnou průhlednou ulitou, která vypadala jako malé kupolovité umělecké dílo. Číslo 2. Vymřelý pták. V roce 1987 objevil tým archeologů ze speleologické společnosti Nového Zélandu dráb ptáka, který již dávno zmizel z naší planety, a to ptáka Moa. Ale nešlo jen o kost a drápy. Svaly a tkáň byly stále přilnuté ke kosterním pozůstatkům drápu. Tito ptáci se procházeli po Novém Zélandu a celkem existovalo 8 různých druhů. Někteří byli velcí jako běžná krůta, zatímco jiní byli obrovští. Dosahovali výšky 3,5 metrů a vážili až 230 kg. Odborníci byli schopni datovat dráb a zjistili, že je starý přibližně 3300 let, což potvrzuje, že tento pták byl starobylým obyvatelem Nového Zélandu. Číslo 1. Luk a šíp. Nejstarší luk a šíp byl nalezen v jeskyni na Srí Lance. Tento neuvěřitelný objev sahá 48 tisíc let nazpět, což z něj činí nejstarší důkaz o lukostřelbě v této části světa. Průzkumníci kopali v okolí jeskyně Fa Hien v jihozápadní Srí Lance, dokud nenašli něco zajímavého. V jeskyni se nacházely nejen špičky šípů, ale také nádherné dekorativní korálky vyrobené z minerální okry a lasturnatých škeblí. To, co dělá tento objev tak fascinujícím, je skutečnost, že nejenže představuje obrovský nález v Jižní Asii, ale může to být ve skutečnosti nejstarší důkaz lukostřelby v celé Euroázii. Archeologové jsou tímto objevem nadšení, protože to odporuje myšlence, že veškerá lidská inovace pochází z Afriky a Evropy. Naši předkové na Srí Lance byli rozhodně daleko napřed. To je vše pro dnešní video. V případě zájmu o podobná videa, zanechte palec nahoru.